Tady mě přišli navštívit moji kamarádi ze včera. Můj kámoš a moje dvě kámošky. Čau. Ahoj kamarádi. No ale vy jste krásný. No že jo. Ale dovnitř se nemůže. OK? No jo, jste krásný. Au. No jo. No čau, kámo. Hallo. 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 Tady tyhle psíci mě včera hlídali. Takže to bylo moc příjemný. A teď se na mě přišli podívat, že jo. Jsou to moji kámoši. Tak je tady další den, dneska je 12. listopadu. A já jsem toho moc nenaspal, protože jsem pořád něco dělal na mobilu a tak jsem jenom tak odpočíval. Teď ještě budu odpočívat a potom, až se budu cítit kompetentní, tak vyrazím někam dál. Někam na další hezký místo. I have street dogs from the Thai. I have 2 cats from the Thai on the street. Hamsters. Very Think about these things anymore that I'm here for the third time, but for somebody who sees this for the first time, this is something unimaginable in Europe. You know, to see guys like this. And we go to the temple. A Buddhist temple. Okay. oldest school, oldest. Only until maybe 12 years old. They have a ceremony. If somebody died, they have ceremony for the by him. Yeah.
takhle, tady ten mních, tady sedí takhle. Prostě, tady sedí. Za sklem schovaný. Tady v tomhle temple. With my daughter, we came here and give a food for the dogs, about 20 dogs. Jo, takže tady ten týpek za mnou, jak jste ho tam viděli, tak ten tam sedí prej 3 roky. No, on tam sedí asi díl než 3 roky, ale tady kámoška říká, že mezi tím, co ona tady žije 3 roky, tak tam sedí. What is it? Cucumber? Okay. Nice, good one. Big cucumber. Týpek se chtěl pochlubit s jeho velkou okurkou. He showed us his big cucumber. He's very proud of his cucumber. Okay, so and these are the dogs. Tady takhle psy se tady chillujou. Tady je další nějaká takováhle stavba. A to je tenhle velký temple. A to je asi k tomuhle místu tak nějak všechno. A teď se přesuneme někam dál. Možná k nějakému vodopádu. To the waterfall. We go. Tady bahno všude. Tady bahno, bordel na zemi. Trochu to tady smrdí. No to je Thajsko, to si člověk zvykne. Takže teď budeme mít výhled na nějaký další temple, tamhle na kopci, odkud je prej krásný výhled, takže se tam budu asi potom... Prekrásný? Prekrásný výhled. Takže se tam pojedem nebo půjdem podívat za chvilku. It is a view? Yes, a view point. On Russian language, same. Прекрасный вид. We say překrásný výhled. Not výlet. Not výlet. Výlet is trip. Výlet. But výhled. Dobrý den. Dobrý den. A slovensky dobrý den. A polsky dzień dobry. День добрый. Dzień dobry. I know, šlichačky. Šlichačky. What is šlichačky? What is this? This is type. Takhle tady smaží kuřata. Smaží kuřata. It's a market. In a market, if you need fruits, you can buy there. Okay. It's have KFC, it's have 7-Eleven. KFko, 7-Eleven. Big C. Big C. It's a shop for the food. Big C. We go to the Big C. Yeah, so takže takhle to tady vypadá. Takhle to vypadá ve většině měst v Thajsku zatím, co jsem byl. Prostě je to tady takový plný aut. Trochu chaotický. Všude vlastně to samý. Všude spoustu oblečení. Okay. To
to je dobrý, to se mi líbí, ale tohle je sekáč, prej. No tak tam si možná potom koupím nějaký kousek na památku, něco. Možná ne, těch sekáčů je tady spousta a oblečení je tady fakt hodně levný. Takže já si potřebuji koupit nějaký dlouhý triko, abych měl to asi tak všechno. Takže to jsem si nevzal, ale tady je to KFko. KFko se dostalo až do Thajska. Takže tak. Takže teď jdeme koupit nějaký ovoce asi. Tak, tady je první stánek s ovocem. Tady nemají toho moc, ale mají tady tohle mango, který jsem ještě... Banány, tam jsou banány na druhé straně. Ale a tady mají takovýhle pomeranče, takovýhle zelený pomeranče. Asi, ale já nevím, jestli si mám koupit jedno tady to mango. Snake fruit, yeah. Very interesting. It's good, yeah. Nevím, no, je to takový, že zkusíme najít něco lepšího. Uvidíme, co tady mají. Tohle mám na Thajsku strašně rád, tady tyhle stánky, kde ti takhle nakrájí ovoce. Jo, takže já si teď nechám nakrájet tady watermelon. Somebody grab? Watermelon, please. Watermelon? Yes. You can too. Takže za ten meloun, yeah, okay. Za ten meloun 40 bátů, což je nějakých asi 30 korun. A teď tady máme content. I will show you. Tak, teď jsme tady na thajském marketu. Tak takhle tady servírujou maso. Takhle tady je všude maso. Tady to je docela ještě čistý a nesmrdí to tady. Normálně to na takovýchhle marketech s masem fakt smrdí a lítají všude mouchy. Právě kvůli tomu tady mají tady tyhle výmysly, jo, kde to vlastně odhání ty mouchy. No. Máme tady všechno možný. Všechno možný. Takže tak. Ale tenhle market nesmrdí, tenhle je docela čistý, což jako, co když jsem byl v Bangkoku, no tak to je o něčem jiným. A ztratila se mi kámoška. Nevím, tam šla. Tak a tady... Yes. Tak, tady máme nějaký fruit market další, teda fruit stall. Tady to mango, zkoušíme tady to mango. Takovýhle avokáda tady mají velký. Tady to je longan, to je taky kyselý trochu, tady to je passion fruit. To je taky kyselo sladký, je to docela dobrý. Tady to klasika dragon fruit, ananas, naši hruška. Já si tady koupím tady to mango, ať ho vyzkouším, ale oni jsou všude stejný, takže já vím, že asi nebude úplně dobrý, ale uvidíme, třeba budu překvapený. Já už jsem vyzkoušel hodně mango, hodně špatných, tak si zkusíme koupit jedno a tady to papája, no je tady papája, no taky vypadá. Zkusím dále mango, co jsou vepředu. Tady kokosy.
Tady manga 70 bátů za kilo. Banány. You think it's good? Good, yes. Yeah. Okay. They're very sweet if you have like this. Yeah. Jo, takže když Look at this. Yeah. Okay. Takže vezmeme 2. Jo, když tady z toho vytejká ta šťáva, tak je to prej very sweet. Tak uvidíme, budeme jim věřit. Takže how much? 50 baht? 40 baht, OK. 40 baht, takže 40. Takže jsem zatím minul 60 korun. Waterfall, it's a ring road this way. But if you want to go to climbing on the mountain, you can use this way. What is it? Takže nakonec mě tady kamarádka vysadila pod tamhle tím klášterem. Tamhle je další klášter. Konečně jsem si vzpomněl na to, jak se to řekne česky. A teď půjdu směrem nahoru a potom za tím klášterem vede cesta dál k nějakému dalšímu vodopádu. Takže to tam má být prý moc hezký a moc klidný. Takže tam jdu a z toho kláštera by měl být krásný výhled, takže na to se těším. A po 5 dnech, co jsem tady v Thajsku, tak konečně vyšlo slunce. Jinak bylo zataženo a včera teda pršelo, v noci pršelo, takže teď vyšlo slunce, tak to je paráda. A jsou tady takovýhle krásný palmy. Fakt krásný. Vysoký palmy. Může mít klidně, to má 20 metrů určitě. No, takže takhle, je to tady takový hezký, no. Tady hezký. Hezký a klidný. Tajci jsou milí, usměvaví. Je tady trochu bordel teda, jo, jako prostě takhle bordel u cesty. Ale jinak bordel. Ale na to se prostě člověk musí zvyknout. Takže tak. No jako mrzí mě to, že se to takhle jako tady bordelaří, takhle samozřejmě mě to mrzí. A myslím si, že by se s tím mělo něco jako udělat. Ale tak já si myslím, že na to taky dozraje čas. Takže tak. Takže jdem na procházku s Melounem. Ten s ním asi ještě za chvilku. Tak jsem tady. Tady jsem v tom klášteře. A jdeme nahoru. Po schodoch. Po schodoch. Poznávám po schodě, poznám po schodoch. Po zvukoch, čo jsme to za ľudia. Jo, je to tady hezký, měla pravdu. Je tady moc hezký výhled. Hezký to je. Tak jdem až nahoru. Tam se podívám. Musel jsem si sundat boty. Ne kvůli mnichům, ale kvůli puchejři. Protože mám na pravý noze na patě strašný puchejř. Strašně to bolí, už v tom nešlo chodit. Takže tak a jsem tady.
No, takže tak. Výhled je tady teda moc pěkný. To jo. Je to tady taková džungle, všechno. Koh Samui. Čekal jsem, že tenhle ostrov bude větší. Ale myslím si, že se bude úplně v pohodě dát obejít pěšky. Tady nechávají mnichům asi nějaký dary. Předpokládám. Tady hoří svíčka. Takže tady nějaký gong. Tyjo. Já bych hrozně rád zazvonil na ten gong, ale nevím, jestli se to může. Ale myslím si, že se na to zvoní tady touhle palicí. Jo, takhle. Wow. Wow. Teda se nedělá žádný zvuk, ale ještě jednou tady tohle. Hezký. Tak a můžu jít k vodopádu. Jo, někdy takhle. Tady kolem vás běhají psy v Thajsku, je jich tady hodně, ale když jste na ně hodný, tak se není třeba bát. Že jo, kámo. Protože oni jsou taky hodný. Že jo, že jsi hodný, kámo. Je hodný. Takže tak. Po schodoch poznávám po schodě a poznám po schodoch, po zvukoch. Čo sme kto za ľudia? I'm sweaty. Really sweaty. But it's okay. It doesn't bother me. A teď je to hoďka a půl k tomu klidnému vodopádu. Po takovýhle klidný cestě. Je to tady moc hezký. Lítají tady motýly. Je tady fakt dobrá energie, taková klidná úplně. Je tady skvělý vzduch, zpívají tady ptáci. Tamhle roste papája. Tam jsou banánové keře. Vám ukážu. Že tady projede nějaký pick-up. Tamhle je ta papája. Tamhle. Já nevidím nic. Nic nevidím. Tamhle a tamhle jsou kokosy. A tamhle jsou banány. Coming in, the cloud. Yeah. Nice, huh? Is the cloud? Yeah, it's cloud, yeah. Sometimes I come up here, about 3 weeks ago here, there's a campsite up here. I was camping with work. We had like an outing, like a team building activity. So we stayed 2 days, 1 night, 2 days. We camped, they have a campsite up here. Beautiful. I mean, you can go there and rent a tent for 200 baht and just stay there. Really nice. Nice. So are you studying, or you finished studying already, or what? You want to be in a video? Yeah, sure, let's do it, man. Hi. Tohle je můj kamarád, já jsem Petr. Mark. Mark. Yes.
Nice to meet you, man. Nice to meet you, Mark. Tohle je kámoš Mark, se kterým jsme se potkali tady na kopci směrem k vodopádu. Povídáme si o turistice, povídáme si o kempování. Mark mi předává zkušenosti a chillujeme si tady techáskovým tempem a jdeme. Takže je to paráda. Je to tady parádní. Právě jsem potkal dalšího kámoše na téhle cestě už druhýho. A když počítám kamarádku Anu, tak třetího kamaráda. S Jonášem jsme si vyměnili Instagram a potkáme se ve Vietnamu. Čau Jonáši, jestli se na tohle díváš, tak se těším, až se podívám do Vietnamu, víš, protože to prostě chci všechno vědět. A tohle jsou moje oblíbené květiny tady. Tyhle. Voní strašně krásně, sladce, hrozně aromaticky. A chtěl bych se omluvit, protože vypadám strašně unaveně. A jsem strašně unavený, protože jsem za poslední noci naspal málo a hodně jsem toho zažil za poslední dny a všechno to potřebuju tak nějak pomalu vstřebat. I'm like, sorry. Takže to potřebuju všechno tak nějak vstřebat. Doufám, že jdu správně. Jo. Takže tak. No, jsem tady šťastný na Koh Samui. Fakt. Je to tady parádní. Možná je to tím všechno, že jsem takhle unavený, protože se snažím stihnout všechno prostě najednou a pak si připadám jako, že třeba něco nestíhám a je tolik věcí, které chci vidět a tolik věcí, které chci poznat, že si připadám jako, aby mi něco neuteklo a přitom mě fakt vůbec nic neuteče. Takže musím si zachovat klid a prostě pohodu, protože přesně o tomhle jsem zjistil, že to moje cestování je prostě o tom normálně se uklidnit, otevřít oči prostě a fakt jako si užívat ten přítomný moment toho cestování, jo, a potom je to prostě všechno hezký, pak jako člověk jako pozná prostě nový lidi, nikam nespěchá, nikam nemusí spěchat. A je to prostě paráda. Teď vám ukážu, jak sprejujou chemikáliema durianový stromy. Právě na mě borec mává, že tam nemám chodit, protože jinak by mi to nastříkal do ksichtu. Co jim to děláte těm stromům? Proč? Proč jim to děláte? Koukni na ně. Krásný. Jsou tam nějaký duriani? Nejsou asi. Nejsou. Nebo nevidím. Tak co, už můžu, šéfe? No teda smrdí to jako fakt ukrutně. Fuj. Oh. Fuj, normálně to štípe v nose. OK. No, takže to jsem chtěl říct. I to jsem si teď uvědomil, že prostě fakt jako vždycky, když
to začne být takový jakoby napjatý, jo, tak se prostě musím uklidnit. A pak to bude všechno OK. A když už se cítím fakt unaveně, tak asi bych měl jít fakt jako si třeba jako jít lehnout a spát. A ne se snažit stihnout všechno, protože stejně bude výsledek lepší, když si na to odpočinu, na to, co se zrovna chystám dělat, než když to budu prostě dělat všechno najednou. To je jako kdybych se snažil přečíst knížku na jeden zátah. To by taky nešlo. Takže, no nešlo by to, ale pak by mi asi bouchla hlava. Tak jsem se cítil minule, když jsem byl v Thajsku. Když jsem tady byl, že jsem byl úplně totálně overwhelmed. A úplně jsem vyhořel, tyjo. Takže tak. That's it. Ještě to mám nějakých možná 35 minut k tomu vodopádu. Tam se vykoupu, tyjo, už se na to těším. Bolí mě puchyř. Pajdám tady. Takže s tím nemůžu chodit do kopce. Ale to je OK. To jsou bojový znamení. Hele, nějaký turisti. Hello. Okay, see you later. Podívejte na ně. Viewpoint. Nice waterfall. Okay. Let's go to the waterfall. No, takže došli jsme k vodopádu, nebo jsme kousek od něj. A je to tady teda fakt krásný. Tak jo. Jdeme se podívat na vodopád. What? Be careful, yeah. What? Slidey. Wow. This is place not for tourists. This local place. It's the best places are locals. I don't For know locals. about the best, but for us this is best waterfall. Okay. Wow. This is Liana. Liana. And here we are. Koi waterfall. Nice. No prostě je to tady tak krásný, že se nemůžu vynafotit. Je to tady parádní.
Ty jo. Teď půjdu tamhle nahoru. Po těch schodech. Namočím si boty, ale to mi je jedno. Ty jo. Tak jo, let's go. They say one day you leave this world behind, so live a life that you remember. My father told me when I was just a child. Wow. Leave behind. My father told me. No, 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 no. Wow. Ok, musím si dát zase pauzu od natáčení výdek. To nejde přestat natáčet. To se prostě musí natáčet furt. Tady je pořád co natáčet. To je prostě paráda. Pořád něco novýho. Všude je to hezký tady teď někde se. A to půjdeme ještě na jeden vodopád, který má být ještě hezký, nebo ještě hezký, nevím jestli ještě hezký, ale bude se tam dát plavat. Nebo koupat. Ty jo, no, tak tady byli nějaký locals. Ty kokos. Tady bydlí locals a tady roste jeden obrovský durian. Doufám, že ho nepostřikujou. No, je to tady krásný. Wow. Čum, to na to. Ty jo.
Poprvé v životě jsem viděl slona. To je prostě pořád se děje něco novýho a já už bych si potřeboval trošku odpočinout. Trošku to všechno vstřebat a pak vyrazit za poznáním dál. Protože zjišťuju, že jsem toho fakt ještě hodně neviděl. No paráda, no. Já jsem tady od týpka dostal tady nějaký paper. Co to je? Nějaký fight. No a teď jdeme k turistickému vodopádu, nebo vlastně turistický vodopád. Tam chodí hodně turistů. Když se tady dá i plavat, tak uvidíme. Třeba bych se na chvilku sednout a jenom tak jako rozjímat, jo, protože fakt je toho hodně někde. Ale v dobrém prostě, je to prostě paráda. Fakt si to tady užívám. Fakt jako si to tady užívám, jo. Je to tady parádní, tyjo.
Takže teď jdu zpátky do stanu a jsem úplně vyřízený, ale nabitej krásnýma zážitkama. A mám brutální puchýř na noze, takže nemůžu mít boty. Takže jdu bos, no, tak jdu bos. Tak to tady šlapu bos, ale jde to. Šlapnul jsem před chvilkou na hrozně ostrý šutr, tak jsem si zařval. Ale jinak dobrý. Koupil jsem se meloun a je to paráda. Jenom doufám, že tam ten stan bude. A že tam bude všechno tak, jak jsem to tam nechal. Ale myslím si, že by to tam být mělo, protože tady v Thajsku se nekrade. Takže bych měl být v klidu. Jsou tady krásné květiny. To tady už je to klidný. Ale tam, kde mě vysadili, tak tam mě vlastně vysadili na tom marketu, jak jsem byl ráno. Jak jsem vám ukazoval. Tady je. No, ukaž se. Borka s křoviňákem, to je tady normální. A mi to přišlo prostě vtipný. Protože tohle se u nás jen tak nevidí. On si na to člověk zvykne, když to tady vidí každý den potom. Ale pro někoho, kdo to vidí poprvé, tak je to prostě wow. Jo, a koupil jsem si mango. A spadlo mi mango. Uvidíme sebe, dobrý. Tak jsem tady. Stan je tady. Doufám, že je všechno vevnitř. Vypadá to, že by tam mělo být všechno. Co? Je tam všechno. Je tam stejný bordel, jako byl. Je to dobrý. No. No, bylo to docela úmorná cesta zpátky, bolí mě nohy. A teď si jdu tady odpočinout. Takže tak.
Tak co, už je to přestalo bavit? Hej! Stačí. Ty vole. Stačí. No. Nech moje oblečení. Nech moje oblečení. Buď hodnej. Rozumíme si. Tak. Nekousat, netahat.